6 fenek. Dvě fenky dostaly ocenění, velmi dobrá, ale trošku vínání. Jo, jistě. Velmi typická fenka, jediné, co bych ji vytkla, má trochu volnější lokty, ona se trošku prostě hoví při tom běhu. Výborná třetí je typická fenka, je taková trochu hrobnější, taková trochu méně výrazná, ale jinak moc pěkná, pohybu v pořádku, výborná druhá, dostává rezervní cest. Pohybu, po chvíli, když jdete, takový kratší, takový vázanější pohyb. No?